Pokud jste mysleli, že 50. ročník Kmochova Kolína zahájí nějaký proslulý dechový orchestr, byli jste daleko od pravdy. Organizátoři letošního festivalu zvolili jako zahajovací program vernisáž výstavy 50. Kmochova Kolína. Výstava pomocí fotek a jiných dokumentů zachycuje vývoj festivalu především v jeho prvních ročnících. Jejím autorem je Ladislav Jouza. S přípravou vám pomáhala řada lidí. Koho si vážíte nejvíce? To je velice těžká otázka, to takhle nejde říct. Vlastně já bych samozřejmě jmenoval například paní Slavíkovou, která nám půjčila vlastně materiály k tomu prvému ručníku, pana Pavla Severu, který mě půjčil nebo věnoval vlastně muzeu řadu materiálů, pro, nebo které jsou z dějin jednotlivých Kmochových Kolínů, paní Zrůstovou, dále pana Pejšu třeba z okresního archivu, a určitě jsem na někoho určitě zapomněl. Nádherný, až mě to dojímá, protože konečně se 8 let po smrti manžel dočkal toho, že byl uznaný jako zakladatel Kmochova Kolína. Zahajovací akci hudebně doprovázelo seskupení Dixie. O úvodní slovo se postaral Ladislav Jouza, Vít Rakušan a ředitel regionálního muzea Kolín Vladimír Rišling. Bonusem pro návštěvníky se stala prohlídka města moderovaná Vítem Rakušanem. Byla inspirovaná nově vydanou publikací Průvodce městem Kolínem. Začala v Brandlově ulici u chrámu svatého Bartoloměje a byla zakončena na starém židovském hřbitově. Denisa Mokřížová, Televize Kolín.